Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. A máme tady další díl ze série Jedeme klanovky. Bohužel, pokud v blízké době se nezačnou klanovky fungovat, tak to bude předposlední díl. Takže si to rozhodně užijte. No a tentokrát se podíváme na mapu letiště, což je dost neobvyklý na náš klan, protože je to snad úplně poprvé, co tu mapu budeme hrát. Bitva se ze začátku docela táhla, vypadalo to, že to nakonec skončí remízou a vlastně akce se blížila až tak nějak v druhé polovině bitvy. No, uvidíte to samozřejmě sami, pojďme si teda už podívat na tu bitvu. Tak jo, hele, všichni se nabíte goldy. A vítězný rozestavení bude takový, že Léve bude tady vzadu. Potom bude odstřelovat. Defenders a MXM4 tady na základně. Všechny ostatní těžké tanky najdou sem. Tam? Tady. Uvidíme, jak to tam půjde. A Dumbie půjde takto. Takto. A zabije všetkých. A rovnou takhle sem. Bude si zaplavat. Jako může to být trošku lehčí, ne? Bys mohl udržet. Tak jo, hoši, zastavit. Ne, dál ještě, dál. Pojďte dál těžký taky. Jo. Konvi ještě jednou, kdeže mám být? Tak, ještě jednou. Rekapitulace. Levečko tady odsaď odstřeluje. Tady ty dva hlídají základnu. A tady ty tanky jdou ještě kousek dopředu. Tady se rozestavíme. Já už svou pozici znám. Někdo si vezměte tu pozici nahoře. Aspoň dva ten prostředek a někdo se mnou. Beru to. Refills? A je. A zkusíme si mají artinu. Asi ne. Dobré. Jak chceš takhle zjistit? Našlím tam těch ještě 11 heček, který mám u sebe. Jedna IS trojka, třeba vysre, dostáhne kousek zpátky, pojede k základně a tady odsud to vezmeš sem dolů. Vítím. O to je dumbě, no tak, neděje teďka už blbosti. Pandu, vezmi tu pozici dole u toho letadla, za tím druhým kopcem. Je tamhle, jasně. Tady no. Chceš hlídat kterou stranu? No, abys vyjel na ten kopec opatrně. A schoval se za ty ruiny, co tam jsou. Opatrně, jo. Tak jo, Rambo a Vinetu společně pojedu tady prostředkem.
Kousek dopředu. Oni budou asi kempy. Vypadá na těžký kemp. Mám je ty, tak jedem dál. Je strojka jedna střelí. Mám je taky? Ne, pandu, ještě ne. Můžeme si obsadit tady ten kopec, ne? Jo, jo, určitě. Tak Artino, je to na tobě. Zůstaň do toho ohočku, já ho prostě nemůžu. Zajel. Zabij Hečka. Hečka to no, začínáme to nějak krajať. Levečko, přesuň se na B3 a pokračuj po kraji mapy. Vysrat ty teďka zůstávaj schovaný tak, aby tě mohli Defender krajit s AMXem. No teda, já ho probil. Ale naše Artyna ne. Levečkem by to chtěl, aby se zůstal ještě dál, abys mohl to VZ-ko zničit, co je pod náma. Okej. Okay. A když to počtete sem, tak ho můžu sejmout. Nevidím tam bohužel. On je moc schovaný. No to je. Jestli tě s Levečkem ještě neviděli, tak pokračuj. No ne, ještě ne. Ten Defender je úplně slepý. Tak levečko má dobrý dohled. Ještě jo, jo, to jo. Tak to mě neví. Já to mám na tom dobrou posádku ještě, jak to mám takže. Máš asi lepší než já mám nubat. Už svítím. A vrtry. A pravy. Oho, střílí hity. Aha. Vesetku už tam je. Oho, má hity? Jo, jo, on střílí z té houfnice, ty hity. Tak to, ale když nás prostřelí, tak nám dá za 700, že jo? No. Mě ten... Jsou hodně zakempený. No to je... Tlačí dost čas. Tak tu by mi spoleháme v tebe, že rozstřílíš. Šchle. 1142 damage, Dumby musíš dát. VZ-ko asi jede. No, každý si zkusí něco tam vyprátit u těba. Oni kempují víc než my, to je neobvyklý. To někdo dokáže? On mi dal s tím lovečkem? Ne, zatím ne. No tam pri ten kopec to nemá zmysel, to bude preletovať. No. No je to mě zastřeluje tady. Nech se zůstat schovaný. Dumbý, ty zkus to VKčko aspoň, na to se bude střelit dobře. No, ze zadu i strojka.
To je tím, že Bumpy tam nemá jídlo. Dosta. Přesně. Tak to leže, to mě dorazilo. Historie. Ale to čo je teraz, normálně magnety, hej. Aha. Nechce to jít na ty tanky. Mě střílí ta IS-3-ka z okolitý pláže tam. Tak schovávejte se, už se nemůžem dovolit, nechat se nastřílet. Jinak Dumby, pokud tam nemáš jídlo pro posádku, doporučuji ti podívat se na můj návod na spotřební doplňky. Ale od ty stotiny, čo už tam mám, to se ani moc neoplatí, však mám 45 000, teraz jsem kupoval sedmičkový francouzský tank. Já 32 stání se na naší základnu, mají tam nějaký menší problém. Tady už bys měl odsaď moc střílet na ně. No však jako já můžu na ty jestrojky. Já vám se stáhl, no úplně, bo já mám snipe tady. Snipe aha, Scorpion, ukáž. Kdyby vyjeli tou stranou, kde máme nastřílený tanky, tak bych čekal, že nás dostanou, ale takhle. Ten jí dostal. Pojďte ty tanky, jejich se nemají kam schovat, teď je často rozstřílet. Jo, nabíjím. No nemůžem, oni jsou až tam za tým kopcem, musím je víc. Vyjíždím. Já je dýkám ze zadu, dobrý. Pěkně? Moment, tak jo, a teďka musí tady ta strana začít pomalu útočit, jo? Není čas. Ale je strojka nahoře tak. Na odněch je strojka tří APčka, ne. Dobře, ne, Komete, hlavně to tam udržte s Pavelkonem a ještě s Pandu, až přijede. Ostatní musíme jít útok, nemáme čas. Budete chtít vyměnit, hoši? Pomůže mě někdo s tím Defendrem? Jdem. Dobrý, já už jsem se. Tohle to tuto stáhni. Se na ránu od něho. Pojďte, doražte to dáme. 3 minuty a zároveň nám za chvíli začíná další klanovka. To je silná taktika, ty kusel tu nějak ta artina. Jedinka je tu. Já vím. Byli zakempený dobře, ale útoky moc nejde. Co mi to jenom připomíná? Dnešní video. Zdravím, 3, 2, mám ho. Pěkná bitva. Gratuluju. Bez poškození.